Ty vole. Chápeš to? 7 vteřin. Na vestu 7 vteřin. Na Eastu 11 minut a hru jsem nenašel. A ještě jsem dostal primary roli. Nechci dát TFTčko. Hele, musím se k němu postupně proklikat. Ona se nám bude blížit další Star Cup, tak si budu muset do TFT trochu ponořit, abych to zase trochu nasál. Ale na základně se objevil vlak. Tady je! To je vláček, co to je? What the fuck? On se vyboural. Já jsem měl být strojvedoucí teda v tom... Co? Lag? On nás vyboural. Můžeš eventuálně mít problém s tím, že autopilotuješ, to jako jo. A co bude ta mašinka? Vrátí se ještě nebo ne? Já tu mašinku chci. Zajímavý. A kde je mašinka? Já chci mašinku. Okej, týpek má teleport a já tady mlátím do věže. Jsem ale opičák. Koukej po mapě, můžeš sbírat pokémony. Cože? Okej, jsem zbytečně využil poťák. Tady máme třeba Lichbane, to je jedno. Oh. Okej, co to dělá? Hohoho, co to je? Dává mi to něco? Ne. Zdrhnul ti, vem ho. Okej, okay. Aha, tady je. Já ho chci? Co se tady dá dělat? Musím ho chytit, nebo co s tím mám dělat? A nice, teď už je můj? Vlak je v bázi, to je super, k čemu je vlak? Jako Herald, damage do turety. Či fakt? Nice. Já jsem měl vzít nějaký normální nákup. A teď nemám vůbec žádný damage. Jo, on už tam je takhle ready, už to vidím. Tak já vezmu waveu a na reset vezmu vláček. Okej, okay, vezmu penetrační boty, anebo spíš flat AP rovnou asi. To musí jít, ať mám nějaký damage, yes, já vem tohle. Mám to načaržovat do toho? Do věže teda, nebo jak? Čuču! A tak já tam nedojedu, ale. Proč má klobouk? Proč má ten minion klobouk? A proč jsem ho mysnul? Cinkačka! Okej, okay, tady někde byl šašký. Hra je otravnej. Musím jít pušnout tady tohleto. Takhle ten jako po něm skočil, už jsem ho tam chtěl vyprankovat, toho druhýho tapeka. Ber ho, já nemůžu, já musím do báze, ale hned pro něj půjdu. Kde jsou druhý sáně? Třeba jsem do svý káry upgradenout sání, Zabij mě! Seber ekovi toho Jigglypuffa, já mu můžu vzít Pokémona? To není fair, ty vole, proč džungleři mají všechny, když zhebnou, padnou na zem, nebo jak se to? Když někdo umře, odevzdá to rovnou, nebo oni jako vypadnou, nebo já chci tohodle. Nice. Asi koupím Magi. Body bloknu, šéfe, to body bloknu. Okej, okay. Sidestepový král. Budeš litovat, ten minion mi vyhrožuje. Viděli jste to? Ten minion mi vyhrožoval. Okej, okay, tady už jich bylo trochu moc. Já můžu mít Pokémona nebo shutdown na topu. Zvolil jsem Pokémona. Nelituju ničeho. Okej, okay, nice, máme sáně zpátky. Jsem si stopnul tu animaci asi třikrát. Tak už mám 3 Pokémoni.
Oh! Já jsem zase netrefil spely. Oh, back chomp! Nice, good job, team. Teď jste přišel pomstit, takže mu to sakra vyšlo, ale teda bohužel. Exhaust, jsi zdal pozdě, bratře, když jsi nakřežil. Nice, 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 dobrá práce, týme. S tím úplně nepočítá, že ti tam vyjedou ty sáně, no. To tě umí překvapit. Někdo vzal Uber vole na midlane, aby mě ganknul jenom. F moji Pokémoni, že všichni. Tady malý krabík, já ho chci. A tak někdo ty Pokémony teďka má, ne? Nebo ty je musíš pozbírat úplně na novo? Jako můžu je z někoho sebrat, kdo je dropnul? Koukni na Lux. Lux má moje Pokémony? To jako musím počkat, až zhebne? To je co na PB, ne? To je na live serverech, právě to zkoumám taky. Tak jako flashnul to víc, trejda. Akorát nemá žádný Pokémony, to je pěkná nuda, ty vole, s ním. Tudle, nudle. Mě asi viděl nakonec. Jste úplně veselý, nějak nebudu, ale mám u sebe tak 2 miliony peněz. Zkusím ho možná trochu nabejtit. No jistě, to vezme ona. A jak to nevadí, já jsem felák, vole. Co to má za armádu Pokémonů, ale už? A nech má kolik? 2, 4, 6, 8. Ty vole, ten Echo, ale fakt, to je asi stinker mi tým. On vidí, že mu jdu dát bublinu. A on to schválně udělá tak, aby ho vyhnal od tam. Proč je tady diskokoule? Ten týpek je divnej. Okej, okay, teď tady můžu mít pár dála. Ale to se nedá nic dělat. Co stajíme dál? Shadow Flame asi ne, rovnou. Já full damáš. A pak to bude chtít Magi. Tohle vyšlo úplně dobře. A dobrý. Asi warf, I guess. Dobrý body block. K zemi, pane prezidente Tristana, vole. Jo, počkej, ty vole, já možná budu muset postavit Voidu kvůli tomu Jantarovi. Já kopím Voidu, on staví rezisty. Ha, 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 bum, tarata, bum. A, bum. Třeba on do toho fakt vlazete na Peleos. Nice. Good job, můžeme vzít Barona a pojďte, týme. Ne, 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 hele, tohle není žádný speciální mod, tohle je prostě úplně klasický quick play. Okay, tradenu se. Ještě má kraba na hlavě, co? A jo? Proč má kraba na hlavě? Okay, to by šlo. Já jsem trefil tu Tristanu, by the way, tím háčkem předtím. Cheatuju, vole, cheatuju. Okay, vezmu si Uber. Hahaha, chudák. Cinkačka, vole. A jako flashnul jsem. Děláš prdele, pomoc! Ne! Já jsem doufal, že ho zabiju jenom tou pasivkou, fuck this. Co hraješ quick play a je tam nějaký April event, takže se tam dějou random věci a je tam nějaká divná mašinka, kterou můžeš jezdit a tak dále. A já intím trochu to, ale potřebuji Magi. Nabídnu si strécu, děkuji. Dík.
Fuck! Haha, podívej, to jsou všechno moji Pokémoni. On zabil tu Lux a já zabil toho Chase. Sice mě to stálo flash, protože jsem nic netrefil, ale to nevadí. I don't fucking care a teď už nesmím umřít do konce hry. OK, tohleto je ale větší taunt než jakýkoliv Magi na světě, kámo, jakmile máš ty Pokémony na tomhle módu. Prostě všichni jdou jenom po tobě. Mr. Minilegend, toto je naprosto nejlepší a zpřátelil jsi se s 6 jedinečnými minilegendama. Teď se vrhni do Runeterské ligy a ukaž, jaký jsi šampion. OK, takže mám oficiálně všechny Pokémony. Jsem mistr Pokémonů, nebo jak se to jmenuje. 80 FPS, to je víc, než potřebuju. We go. Jako zkusil to, ale moji Pokémoni jsou moji Pokémoni, žádný takový, ty hovado. Nice, jizz. Já neodevzdám prostě, já skončím, vole, jako mistr Pokémonu. Ještě hraje Jace. Musí mě snipenout, jenom musím za miliony. Boom. Jizz. Dostanu titul mistra Pokémonu?